Cyklostezka na Františku, která byla několik týdnů mimo provoz, už dostává svoji konečnou podobu. Město přistoupilo k rekonstrukci tohoto úseku stezky, protože loňské povodně poškodily podloží, na několika místech stezky se tvořily kaverny a na povrchu louže. Nevyhovovaly už ani odvodňovací kanálky. Odvodnění celého úseku stezky je již vyřešeno jinak. Po vyfrézování povrchu proběhla sanace všech poškozených míst. Obnoveny byly také okrajové obrubníky. Stezka bude mít opět povrch z asfaltu. Podle harmonogramu je termín ukončení prací 14. května ve večerních hodinách. Pokud se neobjeví nějaké vážné překážky, mohl by být tento termín dodržen.